Já vás zdravím dnešního videjka. Dneska jsem si pro vás připravil hru za Trickstra. Nově je v Riftu skvělej skin na Trickstra, zoubková víla. Součástí tohoto Riftu je spousta naprosto skvělých skinů, takže pokud ho máte, vyhráli jste, pokud ho nemáte, uvažujte o tom ho ještě zakoupit. Každopádně, vzal jsem si zoubkovou vílu, využil jsem některé nové perky, který teď přišli společně s novýma killerama, ať je to Lich nebo Unknown, a vzal jsem Trickstra na výlet. Jdem se na to podívat. Auto Heaven Wreckers, zubková víla, ty vole, fešák. Let's go, jdem na věc. Jdeme vytrhat nějaký zoubky. My jsme zubková víla naopak. My krademe rovnou z celý čelisti. Támhle jsou scratch marky, faluš už běží. Skilčeky neumějí. Steve. Kam běžíš? Tamhle Fangmina, tady Steve. A Steve je... blbě. Já dřív na close a pak začnem házet. Ona šla zase dozadu, jo? Tak ji nadběhnem, to je easy. Někdo někde? Chytat hity? Baseman? No ale získali jsme hnedka z kraje killer však po letu. Which is good. A pohlídáme si... teda ten generátor nahoře. Protože oni tady pak nebudou mít moc, možno tolik chaseovat se a budou ho chtít udělat mermomocí. Teď nemám ten radius, protože jsem nakopnul generátor, mám ten unforeseen. Steve Harrington on the chase. Oh. Jsem naštěstí dobrý. Už on vidí. Hold damage, máš balance? Mám ho! Heislik má balance landing, to se nesmí tolerovat, takové věci. To je ten gen v tom killershaku, halo? Ne, není. Ani ten na to není. Mám nějaký jiný. Jo, tamhle vrouž, to vidím. Tady jsou scratch marky, mám ještě main event. Bych náhodou toho tišního našel. Ne, ono mi to skončilo. Not fire! Zase jsem undetectable, jak já to dělám. Free hit, ok, tinky. Už jdu. Paní Densnová, stůjte, nebo střelím. Docela trefu. God damn, fanouši, ty jsi dobrý. Ty bys mohl hrát normálně Valorant. No, kdybyste se chtěli přesvědčit, jak hraju Valorant, neváhejte, klikejte na video na YouTube. Ty vole, ona má ten, jo. Boil over. Nestihl jsem to. Chyběl jeden blade. Já jsem naštěstí ještě měl. No ale, co ty tu holka. Já furt očekávám, že mi sepne Wave Attunement, tím, že bude někdo vyplácávat nějaký item. A mohl jsem na sebe nechat chvilku svítit baterkou. Koukám, že ten gen tady na kraji mi dodělali. To je YouTube content jak hovado, dámy a pánové. Scratch marky. Steve. Ideální hit plus paleta. Ideální hit plus paleta. Doufám, že z jeho pozice to bylo. Ej, já už jsem byl daleko.
To je fešák, to je fešák. A. Dobrá piruetka. Ja. You are mrtvá. Jo. Undetectable. Jsme nějak z boku, aby mě neviděli. Blady. Beru zpět, jsem levej. Chcená televize. A Kanda. Kansamida, tam někdo běží, já jsem tam. To dělejte víc těch škrábanců, abych vás nemohl najít. Tak, schválně, jestli najde hnedka heč. Jinak zásadně neslaguju. Prostě to zabiju, buď to útoče nebo ne. 3 mrtví rovná se výhra. 4 je bonus. Tamhle prchá. Máme ten item jí prásk, mama se healovala a nevystačilo jí to. Jo, jsme to stihli ještě splnit. Pořádně to tam naházej. Škoda, že není beton hook, no. Ty vole, kdopak byl hatch, tam se někdo tady. Čau, Steve. Schovaný. Schoval se na tolik, že ho nenašli ani oni, ani já. GG. Mercedes Killer. Thumbs up. Jejich perky.